to je zvouček. Tady Andy a já vás vítám u dalšího videa, protože jsem dneska dostal jednu skvělou lokomotivu. Mám denní, vy jste chtěli zase dieselovou šichtu, abych natočil. Jsem dneska trošku kratšejc ostříhanej než zdrávo. Možná vypadám jako blbec, takže asi nebudu na sebe moc mířit kamerou, ale tohle to musíte vidět. Červenýho katra, yes! Tak jdeme na to, když jste si o to tolik psali. Doufám, že ten pohled bude dobrý. Vzal jsem si hezky čelenku, aby mi kamerka hezky držela. Snad se nám to povede. Katra jsme převzali od kolegy, který nám to připravil dneska úplně luxus. Paráda, dokonce vypadá, že začíná být i hezky. To je dobrá známka. 755001 rekonstruovaný brailovec s motorem Caterpillar. Paráda, takzvaný prakatr. Já už si jenom všechno zkontroluju v rychlosti a můžeme vyrazit. Tohle to už by měl kontrolovat kolega, ale známe to přeci jen. Minule jste si o to hodně psali, že chcete, abych si dal tu kameru takhle na POV. Já jsem to nedělal z důvodu, že prostě sladit to všechno, aby to bylo všechno dobře vidět. Ani dneska si nejsem jistý, jestli to bude úplně v pohodě. Hlavně doufám, že ta kamera je v dobrý výšce, že má dobrý úhel, protože já na ní teďka nevidím. Můžu si samozřejmě podívat na její pohled přes Wi-Fi připojení na mobilu, jenomže já jsem si samozřejmě zapomněl nainstalovat tu aplikaci za prvé. A za druhé, ono to pak žere strašně baterky, takže je klidně možný, že ta kamera by se mi během toho natáčení vybila. Tak, klíče jsou tu, bržděnku máme, je to po brzdě, s papírama, hezky jsme v počítači, můžeme jezdit, knihu předávky už jsem napsal, podvozky jsou v pořádku, svěšení taky, tak se v rychlosti mrkneme do strojovny, tady by nás taky nemělo nic překvapovat, tady je veškerá elektronika, počítače, my jsme asi na stanovišti číslo 1, že jo? Tady máme rozvaděč klasicky, odpojovač baterií, jističe, všechny možný přepínače, počítač, čidla, všechno strašně složitý pro fungování téhle mašiny. Jinak je to úplně stejný v podstatě jako klasický brýlovec, co se týče pojezdu trakčních motorů, ventilátorů trakčních motorů, a celkově jakoby tvaru vlastně. Teďka už vlastně oni už tyhle ty CZ-loko vůbec nedělají, už vyrábějí ty efišuntry, to znamená ty bizony, nebo jak se tomu říká. Rozvadič je v pohodě. Jo, tady vlastně tohle je jediný, co zůstalo z původního brýlovce, jo, to chlazení těch trakčních motorů. Jinak, jestli je to aspoň trošku vidět, tak ta strojovna je samozřejmě úplně jiná, upravená. A tady už ho máme, Caterpillar. Přeplňovaný dvěma turbodmychadly, každý pro 6 válců. Je to motor Dove, 12 válec. Na každý straně jich máme 6, že jo, tady. Proto má každý 6 vlastní turbo. Tady z boku máme startery, alternátory dobíjecí, druhý je tamhle. Tady je hlavní generátor, v tomhle případě už alternátor. Tady máme další budič a pro pomocný pohony. Respektive pro ventilaci tračních motorů. Pomocné pohony už jsou tady zvlášť. To je všechno hydraulický. Hydraulický kompresor. On tam toho asi nebude moc vidět teďka, to se omlouvám. Jo. Tady je fakt málo světla. Hydraulický, respektive lamelový kompresor, který je poháněný hydročerpadlem, ale kterým? Ne hydrodynamickým. No já si nevzpomenu, prostě je to čerpadlo, který je vlastně do pravýho úhle. Já vím, jak to vypadá, jak to funguje, nemůžu se na to vzpomenout. No, tady máme chladiče, chladič toho voleje. Druhý stanoviště, tady není jako co, to si můžeme nechat na volený, to je v závěru, to je v pohodě. Display, OK. Můžeme si umýt ruce rovnou. Jestli to ještě, jestli nám teče voda. Parada!
voda je důležitá, protože když jste sejden na mašině, tak tohle je prostě úplně úžasná věc. Mikrovlnka, lednička by tady pod tím taky měla být. To mi připomíná, že bych si ji mohl zapnout. Tak ne, tak není tady. Kdyby byla tady? A ona je dokonce zapnutá. A ani nám tady nikdo nenechal žádný překvapení, to mě mrzí. Většinou se dá něco najít, nějaká dobrota po kolegovi ještě. A tak to už bych asi nejedl, že jo. Na motoru v podstatě, co se dá jediný zkontrolovat takhle kromě pohledu, tak je tedy volej. Ale já si nemyslím, že to je úplně potřeba, protože přece jenom ty motory jsou opravdu spolehlivý. Takže měrka je tady takováhle kovová. Jo, je tam sice pod ně, ale to je protože motor byl teďka nastartovaný, zahřátej, takže je tam nějaký teďka půl centimetru, takže to by mohlo být v pohodě. Jo, vidíte, motor suchej, krásně čistý, v podstatě jenom zaprášený, nikde žádnej volej, nikde žádná voda, prostě to je paráda. Mám tady svoji brašničku, vytáhnu si ručník ještě, ten si rovnou můžu hodit na to druhé stanoviště. Do ledničky si pak vlastně ještě hodím nějaký věci. No to by bylo z rychlý prohlídky mašiny všechno, já to ještě tak potom, až budu mít čas, tak to ještě s váma možná projdu. No a teďka už jdeme na to hlavní. Máme manipuláček, jak jsem říkal, po brzdě to je v klidu, takže nám už zbývá vlastně se jenom nahlásit, poslat si připravenost a můžeme vyrazit. Pak jo, já se za chvilku, jo a samozřejmě, říkám, po každý to budu zkoušet trošku jinak, takže tentokrát jsem zase zkusil dát kameru sem, abych měl teda jednu POV a druhou budu mít na trať, protože je klidně možný, že tato kamerka to nebude zabírat všechno úplně v pohodě. No uvidíme, jak to dopadne, doufám, že to bude v rámci možností dobrý. Tak jo, už jsem usazený ve svém křesle a můžeme jít na to. Takže jako první nastartujem to, aby se nám dofoukal vzduch, protože koukám, že to tam někde foukalo docela dost, tak jsem si dal závěr. Někde u vozu zřejmě to uchází, nebo trubky mezi vozama. Hlavního potrubí, to je jedno, prostě je tam nějaký drobný únik vzduchu. Teď jsem to měl chvilku stoplý. Tady máme aktivaci stanoviště, řízení v jedničce a přepínač trakce diesel, to je v podstatě místo směrový páky na bank, kde si dáváte směr nebo diesel, tak tady vlastně diesel máte tady a směry máte tady. Jo. Je to takový zvláštní systém, spousta lidí preferuje tu klasickou páku, ale udělali to takhle, já jsem s tím docela v pohodě, no. Zase máte to před ksichtem, vidíte, že to svítí, ve sluníčku už tolik ne, ale tak přece vím, kam chci jet. A jdeme na to. No jo. To je zvouček. Chtěl jsem říct, cítíte ten odér? A pak jsem si uvědomil, že vlastně necítíte. Tak, my už se rovnou dáme trakci, protože já na to potom vždycky zapomínám, protože si to necháte v dieslu a úplně, jo, tyjo, tak jedem, ují. No, sice zvyšujete otáčky motoru, ale do trakce vám to nejde. Takže hezky přepínač si dáme do trakce, abych na to potom nezapomněl. Tak, zapneme si VZ-ku. Tady to je hlavní rozdíl v podstatě mezi červeným a modrým katrem, mezi starým a novým, že tady ještě klasická VZ-ka, tohle jste myslím LS90, nepletuli se, má to ovládací skřínku na obou stanovištích, což je skvělý, že jo, konečně. No, na vysílačce jsme a už vlastně zbývá jediné a to odeslat to v tabletu. Takže připravenost vlaku k odjezdu, manipulák, ano, prosím. Je to tam, takže během chvilinky by nám to měli stavět. Ještě si tady otevřu sešiťák hezky, ať na to vidíme. On bude takhle pěkně malej, já ho mám radši, když ten držák se dá dát na šířku. Ale co se dá dělat? Už jsem tam docela dlouho nejel, takže se těším.
Respektive jel, ale ne na mašině, jenom jako cestující. Slibně 6.28 máme odjezd, za 3 minutky paráda, odjíždíme na čas. Jo, já bych mohl taky ještě doplnit, jestli tam něco scházelo v tom hlavním potrubí. Tak to jsem taky dobrý, už se mi taky občas stalo. Už se mi taky občas stalo, že jsem na to zapomněl. Co tady máme všechno na pultu? Hromada přepínačů. Já to potom, když tak říkám, ještě proberu, až zastavíme. Až budu mít chvilku čas, teďka trošičku pospíchám, protože je to takový, jestli se vám to zdá takový uspěchaný, tak to je kvůli tomu, že vlastně, aby jsme prostě tam byli, že jo, takhle po ránu, pak začne jít nějaký osobáčky, aby nás tam neblokovali. Já se tady naladím Libeň, a když tak řekneme dopravě, že jsme připravení. VZ-ku jsme udělali, světla máme v pohodě, do trojúhelníku, takže klasicky. Dělostní tlačítka, brzdič, tady už to je nějaký ten, to už není OBE, když je možný, že už se to jmenuje jinak. Co si tady ty lekovácký už jsou tady, to znamená, je tady 6-ventilový brzdič, není tady 5-ventilový, takže poloha rychlo brzdy už tady není mechanická, nýbrž elektrická, můžeme si zkusit, že nám to všechno funguje hezky, což je důležitý, protože nevím, který chytrý pán se Zetloka, nebo pardon, nechtěl bych někoho urazit, ale někoho, kdo prostě vymýšlel konstruovat tenhle brzdič, tak udělal uzavírací kohoutek k ventilu rychlobrzdy, že jo, logicky. Protože když už vám nic nefunguje, tak chcete, aby aspoň ta rychlobrzda fungovala. Pak je tady samozřejmě tady ta hrozná mechanická záklopka, která je umístěna na úplně perfektním místě, hned pod tou vysílačkou. Ona by teda měla jít dost stuha, si myslím, nebudu na to šát. Mělo by to normálně otevřít prostě průřez do hlavního potrubí, takže když nefunguje tohle, tak tady máte tu záchrannou brzdu, jakoby, která už musí být, pokud je tady tenhle ten elektrický ovladač. Klasický OBEčko má polohu rychlobrzdy mechanickou. To znamená, to funguje vždycky nehledě na elektrických impulzech a prostě vám vypustí vzduch z hlavního potrubí, jakmile to dáte do R-ka normálně mechanickým průřezem, protože hlavní potrubí vede přímo pod ten brzdič. Což tady evidentně asi taky vede, když tady ta záchranná brzda je. No. Co dále? Návěsní opakováč, odbrzďovač, takzvaná EOL2, tady máme přepínač EDBčka, ano, má to EDB, doufám, že je v pořádku, že bude funkční, v papírech nic napsaného nebylo. Pískování píště lahoukačka, klasika, přímočinná brzda, startování první a druhý až čtvrtý lokomotivy, v podstatě zase nástupní řízení. Tady to je něco k tomu displeji, jakoby nějaký údaj z druhé lokomotivy, a ani nevím, jestli to tlačítko vůbec funguje. Hlavně teďka to ve dvojčlenné nemáme, takže nás to v podstatě jakoby ani nezajímá. Ono se to dá nějak změnit, tohle obrazovka, jo, takhle. No, já si tam nechám tyhle ukazatele, ty jsou hezčí. Historie poruch, co tam si na někoho najdeme. Trubí blablabla, přibrzdění loko, dobrý, vás nezajímá. To je v pohodě, vlak tam nic nebude, protože máme jenom jednu mašinu. Všechno se tady dá krásně najít, to už je taková hračička tady s těma všema počítačema. No, já se teda jim ozvu, aby nás trošku prohnali, a jdeme na to. A doprava Libeň, 85026, připraven kurz na 52. koli. Dobré ráno. Dobrá, díky. Tak, to jsme nahlášeni. Já se ještě musím vytáhnout svoje druhý oči, abych na to býval úplně zapomněl, ty kráso. Spousta z vás se mě ptalo na ty brejle, což mě docela překvapilo, protože jsem myslel, že to víte, ale vlastně to není jako vaše povinnost nějakým způsobem tohle vědět, že jo. Jestli teda ty brejle můžu mít, nemůžu mít, tak ano, jsou to dioptrický brejle, jsou to brejle na dálku. Teďka jsem četl, že teda u lékařských prohlídek to zvyšovali na těch 8 dioptrií až, mám takový pocit, ale to nevím, jestli bylo jako krátkozrakost, protože vy máte dalekozrakost a krátkozrakost. Mně se to teďka motá zase, jak to je. Prostě já mám brýle na dálku, někdo má brýle na blízko, že jo. Jeden šikovnej fanoušek, nebo spíš kolega, teda už možná budoucí, tam psal, že dělá teďka zdravotní prohlídky. Je to nějak minus 5 až plus 8 dioptrií, dřív to bývalo nějak plus ty dvě, ale jak každému říkám, kdo se mě na to vždycky ptáte, jak je to s těma brýlema a s těma očima u zdravotních prohlídek. Nikdo vám to nikdy neřekne dopředu přesně. Vždycky vám to řekne až ten vyšetřující lékař. To znamená, neptejte se mě na to, kolik dioptrií můžete, nemůžete mít. Tam se posuzuje mnoha, spousty jiných faktorů.
faktorů. Jednak za prvý mám ty oči prohlížej mikroskopem, jestli tam nemáte nějakou skrytou vadu, poruchu. Kontroluje se, měří se šerocit, barvoslepost, periferní vidění, prostě je to takový přístroj a tyhle ty všechny věci u vás zkoušejí. Takže a kdyby jedna z těch věcí byla nějakým způsobem vadnejch, tak už to je důvod pro to, aby ten doktor nějakým způsobem rozhodl ve váš neprospěch. Takže je to tak prostě, jo. Neptejte se mě, jestli vám tohle stačí, jestli projdete, neprojdete. Prostě ten vyšetřující lékař je jediný, který vám to řekne. Tak jo, máme to tam, 50 a volno. Druhá kamera je zapnutá, všechno máme a vyrážíme. Je taková roztomná houkačka. Cvak! Slyšeli jsme cvaknutí linkových stykačů. A jdeme na to. Doufám, že už nám výborně. V brzdových válcích nic nezůstalo. A vyrážíme! Ježíš, já mám ten sistr, je tak rád, to je taková nádhera. No, ještě ten simplex bych si tam mohl dát, že jo. Tak, jestli vás někoho zajímalo, co a proč dělám na té vysílačce, tak jelikož jsme v obvodu pražským, kde... Ale no tak. Výborně. Kde je vlastně GSMR, tak bychom správně měli být naladěni na GSMR, jenomže tady ta mašina ještě GSMR-ko nemá. Jak vidíte, je to tato stará teslácká vysílačka. Takže jsme naladěni na Simplexu 12, což je vlastně náhradní rádiový spojení. No super, mi spadlo pití z toho. Nouzový je můj telefon tady služební, proto ho mám vždycky takhle před sebou, abych na to hezky viděl. A vlastně ve vlakové dokumentaci je napsáno, že nemáme GSMR, to znamená výpravčí by to měl vědět, v případě, že nám budou potřebovat něco dát vědět, ale v podstatě jenom v úseku tady Libeň-Smíchov, pak už pojedeme normálně na tom. Pojedeme na, to jsem schodil trošku zbytečně moc rychle, no to jsem. Mohli jsem to udělat jemnějc. No, 51, to už jsme za výjípkama. Tak jo, balíme to tam. To tam 50 a volno, za chvilku by nám to, a už nám to i dokonce kóduje. Vždycky na volno, ono. Užijme si poslední kousíček kódu, protože pak už se nám to týkat samozřejmě nebude. Tak máme 80 tady, a to je paráda, stejně se sadím, že na hlavách nás zase nebudou brát, takže tam budeme brzdit. Dobrý, že to vážilo, a jako jede to pěkně, no, to není jako bangle, protože to je paráda. Musí kalorifer. No, to nefouká, a on je asi vypnutý teďka, no nevadí, tak budem doufat, že se nám to tady časem zahřeje. Volno, dokonce volno i dál, no to je paráda. Doufám, že tamhle ta druhá kamera, že tam nebudou nějaký blbý otřesy zbytečný. To trošku stáhneme. Teploty, všechno je nádherný, skvělý a úžasný. Takže tolko k té vysílačce, samozřejmě kdyby tady byla stuha nějaká funkční, tak se na ní naladím. Několikrát jsem to zkoušel, tady by měla být, mám takový pocit 63. Nefunguje, nikdy se mi nepodařilo se do ní přihlásit, takže mám takový pocit, že se žeruce už asi odpojilo. Takže jsem prostě na náhradním a nouzovém rádiovém spojení. Jak jsem říkal, v poznámkách o vlaku je napsáno, že GSMR nemám a ty výpravčí s tím většinou už tak nějak počítaj, no. Měli by to vědět, tak. Zkoušíme, jak nám fungují reflektory teďka. To zhodím trošku ještě zase. Tak co reflektory? No, krásně to funguje. Já to tady stejně jakoby nepotřebuju. Tak, teďka by to mělo tady někde už začít klesat. No, to je krása. Za chvilinku Praha hlavní nádraží. Ještě já vždycky si připadám jak King, když jedu s nákladem přes to. Přes hlavák. Kde se rozsvítil tady? Tady si můžu, no tak to jsem si toho rozsvítil. Wow, koukám, že tady nesvítí manometr. Co je RBčko? Funguje? No jo. To je zvouček.
trošku přehnal. No, hele, ideální. Mohlo to být trošku, mohl jsem to trošku dřív, ale co. Takže přes hlavní nádraží samozřejmě tady máme 50 z téhle strany, z druhé strany je potom 40. Takže vlastně jakoby potom ještě bude muset zpomalit. Já doufám zase, že ten zvuk bude relativně dobrý. Ještě tam mám tu druhou kameru, která sice mikrofonem míří do skla, ale uvidíme. Je pravda, že tohle tu kamerku přece jenom už mám zase vyzkoušenou z toho z dílu z Banglí, že ten zvuk nebyl zas až tak strašný. Je takovej jakoby ten mikrofon je slyšet, že je prostě uzavřený jakoby, no. Tak uvidíme, ale spousta z vás mi psalo, že i v tom díle se 130, že ten zvuk nebyl zas až tak strašný, takže doufám, že to teda přežijete, no. Tak, my jsme na výstrahu, doufám, že už to výpravčí postavili dál, no, vypadá to, že jo. Takže můžeme si v klidu brzdit hezky tady až nakonec k návěstidlu. Jež to EDBčko je tak nádherná věc. Pane bože, kdyby to měly všechny mašiny, tak bych si pískal. Jsou samozřejmě kolegové, kteří to nemají rádi, nebo to úplně nepoužívají. Já to prostě rád mám. Jo, zase bych to mohl trošku ubrat, protože ono potom naběhne vzduch do brzdových válců a to není úplně dobrý. Není tam nikdo známý, evidentně. Tak, vyzkoušíme si. Sice trošku pozdě se nám to brzdí, ale on to teďka byl soudu do kopce. No jo, to brzdí jak fík. Paráda. Sice tady mám režim, jo, mám vlastně režim spádovej, dobrý. Protože totiž, když máte režim zastavovací, ten je lepší spíš jako na posun a čeďáci v něm, myslím, jezdí normálně, permanentně. Tak on vám tam potřebečko, respektive takhle. To EDBčko má nějaký výkon danej, jo? Když už se blíží vlastně... Kde je to? Jo, tady je to. Když už se vám vlastně blíží rychlost k tý nějaký nulový, to znamená okolo těch 20 km za hodinu, tak už vlastně ten výkon toho EDBčka nestačí a protože tady nejsou asynchronní, tak čáky, jsou tady vlastně, co tady se děje, pane bože, jsou tady klasický stejnosměrný sériový trakční motory, takže tady vlastně nemůžete z těch motorů nějak vybudit víc toho brzdícího účinku. No prostě, když jsme ve spádovým, EDBčko brzdí a při nějakých, teď nevím, 20 km za hodinu nebo kdy, tak naběhne takzvaná doplňková brzda, to znamená, že se vám vlastně, když už to EDBčko nemá ten dostatečný brzdící účinek, tak napustí vzduch do brzdových válců na mašině, který by měl být přibližně, měl být úměrný vlastně tomu brzdícímu účinku, který chcete jakoby dosáhnout tím EDBčkem. No jenom, že on tam dost často ten vzduch naběhne hrozně prudce a mašina se potom klouže a dělá všechny možný příkusy, takže je lepší okolo té rychlosti těch 20 km za hodinu už to EDBčko prostě vypnout a brzdit normálně vzduchem. Ale v režimu zastavovacím, když se blížíte k té rychlosti, když už to EDBčko právě ztrácí ten výkon, tak vám vlastně ještě ten odporník se vykrátí, to znamená ten brzdový odporník, který já mám tady někde za sebou, tak se ještě jakoby zmenší, to znamená zvětší se vlastně ten odpor toho odporníku a začne to brzdit ještě víc, ale je to zase takový trhavý, jo, že vlastně jedete, svakne stykač a mašina začne brzdit ještě víc, no, takže já si tam nechám ten spádovej, protože ten je jakoby na jízdu vlaku, na dlouhodobý vlastně brždění z kopců a tak. A zastavovací je lepší spíš jako na posun. Ale jak říkám, čeďáci myslím jezdí normálně úplně v tom zastavovacím. Každý brzdící procento pro ně je zlatý. No, já teďka přemýšlím, jestli mám vypnout tu kameru, nebo jestli spíš bych měl si s váma teďka povídat. Samozřejmě ve chvíli, kdy jsem vypnul kameru, že si teda vyměním baterku, tak chvilku potom mi to postavili. Tak tady nebudeme zdržovat. A jedem! Teďka už doufám, by mi to mělo vystačit celou cestu. Kdyby se mi náhodou za jízdy ta kamerka vypla,
tak si s váma aspoň budu povídat stále na té kameře. No a blbý, že prostě já na tu kameru teďka absolutně nevidím. Nemám tušení, jak na tom je. Takže budeme doufat. No, já mám ty baterky dvě do ní, obě mám plně nabitý. A ta jedna byla taková trošku slabší, co vím vždycky, že vydržela o trošku, měla by vydržet hodinu, ale ta realita je potom samozřejmě trošku jiná. Hlavně si myslím, že to je tím, že oni vám řeknou, že vydrží hodinu, ale na jaký nastavení? Na 4K asi těžko, spíš si myslím, že to bude hodinu na HD, ale jelikož já natáčím ve Full HD a ještě ke všemu 1080, no, 60 FPS jsem chtěl říct. Já to vypnu teďka, on to zbytečně moc svítí. Tak, necháme si tam takhle to 1%. Tady je dobrý, že když já si podržím ten řídící kontroler v mínusu, tak se mi ten výkon nikdy úplně neschodí a vždycky vám tam zůstane to 1% poměrného tahu, což ve výsledku vlastně znamená, že vám tam zůstane linkový stykače sepnutý, jenom vlastně vám nezabírá motor. Takže tam už byla 60, tak za to můžeme hezky vzít, to už jsme všema vozama hezky za, to je v pohodě. Je výkon v tunelu, to vždycky mám úplně nejradši, ty zvuky, to je nádhera. Tak, pak už žádný tunel nepojede, takže si můžeme to posvícení vlastně vybělo ještě tady, co nám svítějí ty voltmetr baterie a ampermetr dobíjení baterie. Nevím, proč teďka tam neukazuje žádný proudy. Jo, protože asi spotřebovaná energie se rovná té dobíjené, tak bych to asi popsal. Takže na předvěstí bylo volno, to znamená na Vyšehradě nás chcou, jinak čekali jsme na protijedoucí rychlík, proto jsme tady stáli. Nejdřív jel elefant a pak jel ještě rychlík. No. Doufám, že se nám to trošku vyčasnilo. Rozkopaný vršovice, ošklivý, ty jsou docela brutální, bych řekl. Ne, sice pískáček, ale vlastně to je dočasný. Nemusíme houkat. Tady bude stejně potom 40, ale ještě jdeme na výstrahu, no, takže evidentně nás Smíchov nechce. Tak budeme brzdit, no. Hezky to stáhneme tím EDBčkem. EDBčko už odpojíme, jo? Vidíte, zase držím v mínusu, ale zase mi tam zůstane to mínus 1. To znamená, mašina je pořád připravená brzdit v EDB a když to vrátím zpátky do nuly, se mi tady hodí nula. Jakože teďka už je mašina vlastně v neutrální pozici, to znamená, můžu si vybrat, jestli chci brzdit EDB, anebo jestli chci... tak co tam je, tam na stůj vypadá. Ne? Ukažte to. Pro mě je na stůj. On tam sice si dáme svítí 30 výstraha, ale to není u mojí koleje, to víte. Takže to by úplně nebylo ideální, samozřejmě. To není úplně jakože pro nás, tady tohle. Tak to stavíme tady hezky, ať na to krásně vidíme. Nádhera. Jako s osobáčkem. Tak jo, máme to postavený dál, předjeli nás dva vlaky, ještě jel osobák ze Žvahova, z Hostivic, že jo, přes Smíchov, takže máme to sice jenom nakrátko, ale ono už by to, si myslím, mělo být postavený dál, tak uvidíme, berem za to. Jinak s tou kamerou na hlavě vypadám samozřejmě extrémně vtipně a úplně debilně, takže projíždějící kolegové se musí smát, nebo se říkají, co to tam sedí za pako, že jo?
také je to strašně nepohodlný. Už se těším, až dojedu a budu si to moc sundat. Ne, opravdu je tam na stůjách, jo. A tak to nemá cenu nějakým způsobem vůbec hrát. Uděláme si vyhlídkovou jízdu přes železniční most hezky. Já to zhodím. Neděle je, mimochodem dneska je neděle. Krásná víkendová šichta. Takže nikde nikdo, tamhle někdo nějaký oranžový v kolejích mi přijde. Že jo, tam stojí. Jako vůbec baterky. 88%. A výborně! Ještě jsem tady se tak ploužil, protože bych zase popojal, zase bychom tam mluví jak dlouho stáli. No jo, s nákladem se ne vždycky vyplatí jezdit hned prostě. Ani když je to jistá nakrátko. Tak, ten je pořád v opravě pořád rozpadlej. A tady vždycky zdravím lodě a lidi. Teďka tady po pravé straně ani jít nemůžou, je to zavřený, takže nemám koho vyděsit. Tak, tady nemá zase cenu to vůbec hrát, protože tam bude potom 30. A doufám, že tam teďka není nějaká pomalá ještě, ne, tam normálně 30. No je tady byla 10 snad, mám takový pocit. No to je asi blbost, ale rozkaz žádný nemám. A normálně jsem si četl a nemělo by tam nic být. Tak já už se tam zase hopnu rovnou EDBčko, kdyby náhodou, protože tady to pak trošičku se nám to bude svažovat úplně minimálně. No když máme to zase prudký oblouk, tak spíš možná budu muset ještě přidat. No, jedeme do ráje Regiojeta. Našeho nepřátelského všech. Schválně, kdo z vás jezdí Jančurou? Povězte mi to. Dostanete ban. Ne, dělám si z vás srandu. Jezděte si s kým chcete. A jenom prostě chování některých soukromníků je trošku nepřípustné, ale co se dá dělat. Já tady samozřejmě nebudu nikoho pomlouvat, je to zase můj osobní názor, který sice sdílí spousta lidí, ale samozřejmě proti strojvedoucím a zaměstnancům Regiojetu nic nemám. Dělají svoji práci stejně jako my. Takže asi tak. Kolegy normálně zdravím, dokonce tam mám bývalýho spolužáka ze střední u Regiojetu. Dále svítí volno, tak co, vyleze nám pan výpravčí, nebo paní výpravčí, kdo tady dneska je. No tak. A už je tam. Dáme mu návěst, povolte brzdy úplně. Což se dává ve stanicích, vlastně, kde jsou skupinový nebo bez odjezdových návěstidel. To znamená, já sice tamhle v dálce vidím volno, ale jak jste viděli, vyjížděl jsem na výstrahu. Takže tady to snad ani jinak nejde, mám takový pocit, že jsem nezávislý návěstidel, takže tady se musí vždycky vyjíždět na výstrahu. Ještě jsem nikdy nevyjížděl na volno, mám takový pocit. Takže vždycky musí výpravčí vylíst a musí vám dát řádně odjezd výpravkou a já jako strojvedoucí mu to musím potvrdit, nebo měl bych mu to potvrdit návěstí povolte brzdy úplně, dokonce je to tam, myslím, že to je takhle úplně přesně v předpise dokonce. No a mažem odsaď pryč na dýzlovou trať, za chvilku nám končí dráty a my jdem na to. Ale je to dobře zarostlý takový. Vypadá jako kdyby tady končila. Ale my jedeme do nějakého Šturcu, jako, to se mi vůbec nelíbí. Ne, dělám si srandu, ale vypadá to zajímavě, no, jak tady ty koleje úplně krásný a najednou tráva v pražcích. Tak to tady na nás nikdo nekouká, tak aspoň jako, že zapískáme. Krásně nám to skáče. U toho videa se 130 si vzpomínám, že se mě někdo ptal, jak je to s rychlostí, jestli ji hlídám já, nebo jestli to za mě něco hlídá. No, hele, záleží, jaký hnací vozidlo máme, jo. Momentálně dneska nehlídá, u Bangle nehlídá, u Dřevěnek nehlídá, u Hrbatic nehlídá, vlastně jediné mašiny, které mají u nás automatickou regulaci rychlosti, jsou SA, Pershingy, pětkový SA a
ty sedmičkový bangle, kterou zatím máme momentálně jenom jednu. Takže asi tak. No a samozřejmě Vectron má něco takového taky. To uvidím, až se na něj dostanu. Tak, navalíme to tam, ať trošku jedeme, že jo. 78% akci. Všechno je volný, to by mělo být v pohodě. No, už to začíná těžké, no, tady jsou to jiný krpály. Máme tam 5. Tak, 85. Na to je ta mašina tak nějak zvyklá. Co vím od kolegů. Samozřejmě u těch modrých se nemusíte dávat stovku. No, to přece jenom už je trošku starší stroj. Takže ho šetřím. A už tam tam padnul šut, tak teďka už to pojede. Tady máme jinak normálně 80. Takže hezky jedem. Respektive 80 se šiťákem, 70 traťová. No, což my momentálně úplně nedosáhneme. Ale budeme se o to minimálně snažit. Kde je houpeš? Levej. Si zahoukáme. Aby se neřeklo. Houkačka je potřeba vždycky vyzkoušet. Abyste věděli, jestli vám to funguje nebo ne, že jo? To je, co jsem chtěl říct těm procentům, že samozřejmě ty Caterpillary jsou stanovený, jsou konstruovaný na 100% výkonu tady na displeji, protože u toho motoru to nikdy neznamená 100% výkonu, že jo? Motory jsou vždycky trošku podhodnocený. Velká kolka tady. Ale u Bangli třeba prostě většinou, pokud to není opravdu úplně nutný, tak se prostě dává 7. stupeň, nedává se úplně 8. A to jo, prostě z toho důvodu, že ty mašiny jsou starý a ne vždycky to musí přežít, že jo. Máme tam 90. To už je stejně skoro všechno. Ono už to pak zase takový rozdíl nedělá. Protože tady nikdo není. Pěkně to předělávají ty mosty. Ví se mi to. Tak moc hezký vždycky, když nechají tu původní konstrukci zachovají. Vlastně to jenom takhle hezky zrekonstruujou, to je vždycky pěkný. Kdyby měl být přejezdník, jo, oni už vydali pryč. A jo, vlastně, to už je taky dlouho. Ale jo, už to máme 64 dokonce. Tak, tady by mělo být na volno. Trošku stáhnu. Jenom tak, pro jistotku, malá výstraha. Takže my tady budeme stejně křižovat, takže to můžu stáhnout úplně. Hej, no a teď se mi to dalo do nuly, to je zajímavý. Jsem to asi zhodil nějak moc rychle. A vidíte to, my to pálíme jak blbci a teď tady budeme bůvět dlouho čekat na motorák. Pokud už tady teda nečeká, já o tom teda silně pochybuju, jako jo. Myslím si, že ne. Hej, ještě to jede tak hezky. No, vidíte, jak to rychle zpomaluje u toho kopce. To je stoupání jako prase tady. 15, teď už jenom, no, jenom 15 promile, no. To je to docela dost. Pro nás, pro náklad je to docela dost. Já to budu muset ještě popotahovat, jo. Když já jsem tady přes den snad ještě nejel. Protože když jsem měl třetí zálohu naposled, to jsem dával na Instagram, tak vlastně... denní od pondělí do pátku je u nás třetí záloha, takže jedete RG, to znamená vlakem do Středokluk. Tam si vezmete do Hostivic, tam si vezmete mašinu. Co je? Co se to tady děje, jako tohle sto? Na volno, jo? No tak jo, no. Tak to tam zase pomalinku všechno nasázíme. Jinak, takže pak se k tomu vrátím. Tady je, jsou otáčky motoru, tady je kotevní proud. To znamená proud vlastně do trakčních motorů, teplota chladící vody a budící proud, to je jenom v EDBčku, kolik vlastně budí. Takže to je tak nějak těm ukazatelům, abyste vlastně věděli, co to je. A tady je poměrný tah, to znamená moje zadání, kolik vlastně chci jakoby výkonu z motoru. A jo, no, mimochodem tady jsou ledkový návěstidla, jestli jste si všimli. Ono to asi na té kameře možná nebude moc vidět.
Protože teď přemýšlím, tak ten záběr z té kamery bych mohl použít taky jako jako záběr trati, bych tam dal nějakou hudbu. Prostě budu mít kompletní, no. Já už jsem to ale myslím natáčel, ale ještě jsem to stále nedostal k tomu, abych to dal na YouTube. To je zvláštní, že tohle neměli postavení, on jel nějaký osvák přede mnou. Si teda myslím, že nejel, ale no nevím. Že bych ho dohnal, to jako fakt pochybuju. Spíš se výpravčí zapomněl, ne? Tak samozřejmě od té doby, co je to tady předělaný, tak už to řídí CDP, Praha. Takže je to Jobka, už normálně dálkovina. Je to takový zvláštní, že to je takováhle trať tady lokální a řídí to CDP, no. No a teď se můžeme kochat. Tohle jsou takový ty naše náklady prostě, no. Většinou ani tu traťovou rychlostí nedosáhnete, protože ta zátěž je prostě těžká a to teďka jako hodně jedu, protože mám toho brilce, kdybych tady měl bangle, tak bychom jeli tak 40 podle mě s touhle zátěží. No. Takže asi jít tak. Pěkně to tady je zarostlý, mimochodem. Ale je to opravdu hezky udělaný ta trať teďka, no. Hlavně pro nás už tady nejsou takový ty otravný třicítky, tamhle myslím tady, že jo, přes tenhle přejezd, nebo ne, já se teďka úplně nejsem jistý, ale já mám takový pocit, že byla přes tenhle ten přejezd, byla třicítka. To je už zase 70, takže, no tak jo, budem tam, zase ještě tam trošku dám. To zpomaluje, to jsem ubral moc. No a tady to zadání je takový trošku požralý. To je jediná taková nevýhoda oproti tomu modrýmu kadru, že je to prostě bylo zpomalejší, no, ten počítač. Ježiš, tak já to tam zase dám všechno, no. Už jsem si myslel. Jak pojedem a ubral jsem zbytečně moc. Tady teprve bude teďka chvilku rovinka vlastně jenom tady přes tu. No vlastně je to dopravda, no, ale ta stanice to, no asi je to stanice, není to stanice. Co, jak je to tady vlastně? Aha, Valtorovka. Naukáme tady. Já tady mám našeho bývalýho učitele, ze střední tady bydlí. Takže ho vždycky musím pozdravit, když to tak vypadá, že on teďka momentálně není doma. No, vidíte, jak se nám to krásně rozjelo. 69. No, a už zase začíná stoupání a zase to tam musíme valit. Jinak samozřejmě na volno. Tady to není žádná kódovaná tráť. Šup. A hned to tam zase sázej. 80. A je to tam. Paráda. Možná tam dáme těch 85. Možná i víc. Jo, to je prostě nádhera tohle. To je projížďka. Krásná, krásná. Ale no tak. Prostě nádhera, když to jede. Takhle. Wow, wow, wow. To se vždycky drandí líp. Když máte výkon, tak to je prostě nádhera. Tady ta mašinka je zvyklá vozit pořádný masy železa a všeho možného. Takže tady těch pár vozejčků našich jí moc nepřekvapí. Tady to je prostě nádherná trať. Tady si vždycky jezdí tak hezky, hlavně přes den se jezdí nádherně. No a s touhle mašinou už je úplná bomba prostě, co víc si přát. No a co děláte vy takhle v neděli v 7.15? Koukám, lidi na to prdějí, lidi spějí evidentně všichni.
mají pohodičku klídek, čeká mi 40. Do Zličína. Takže tady budeme určitě s někčím křižovat, asi s tím osobákem, no. Už to budu moc pomalu schodit, asi jo, už to schodím. By to mohlo ještě zpomalit, pomalit tak nějak samo, když tak přibrzdíme. Už jsem to tím RDBčkem, jestli to stihneme. Už tak to škrábnu vzduchem trošku. Ten výkon trošku dřív, no. A to už zase, no, oni jsou tady vlastně 50-kový výhybky. Takže já ještě kešem ubrzdím zase úplně zbytečně, no. To jsem úplně zapomněl. Ach jo, tak teď jsem trápil mašinu úplně zbytečně, že jo, z výkonu do brzdy a zase zpátky. Promiň mašinko, to se omlouvám. Jsem si neuvědomil, že jsou tady 50-kový výhybky. Říkám, já jsem tady teďka dlouho nebyl. To je úplně zrekonstruovaný, tohle je takový lokální koridor, asi tak nějak bych to pojmenoval. Tak ještě trošku popožené, on stejně podle mě ten osobák tam ještě nebude, si myslím teda. Oni ty výpravčí s tím počítají. Jak my tady máme vlastně jízdní dobu? Zličín 7.34, no je 7.16, takže ještě jsme tady vlastně vůbec nemuseli bejt. Tak co, bude tam něco stát, nebo ne? A jo, je tam motor už. Ajajaj! doufám, že ho nespozdíme. Snad ne. No, měl jsem to nechat spadnout samovolně tu rychlost, no. A bylo by to. Bylo by to ideální. Tady to tak valím jenom kvůli tomu motoru tady, no, se šouhelky stůj pomalej. Ať lidi nemusí čekat. Uvidíme schválně, no, jestli má vodes teďka, nebo jestli tady ještě bude chvilku stát. Ten Zličín, ten je jako jediný, ten se moc nepovedl, no. Ten jako mohl být trošku hezčí. Ty perony jsou prostě, to je něco, ne, něco strašného, jako no. Kdo tohle vymýšlí, opravdu mi řekněte, kdo tohle prostě vymýšlí, jako reálně. Co na to podívejte, peron tady, pak cesták a no, to je prostě, no, je to zvláštní takový, co mám, jo, on tam Fíra vůbec není dokonce. No, jak buví, v kolik pojede. Pojedem se z Kaška, já stihnu. Cvak, cvak. Blinkáče furt odpadávají. Nebo možná naopak, možná pojede do Hostivic teprve. Jo, on je přichystaný tady, tak on pojede do Hostivic. Jasný, už tomu rozumím. A už má na volno. Tak to pojedem za ním za chvilku, no. Jinak kdyby se náhodou někdo ptal, nebo chtěl jako rejpat, proč jedu k tomu návesilu tak strašně pomalu a tak se šourám a brzdím na třikrát třeba, tak je to jednak proto, že za prvý není kam spěchat a za druhý bychom správně měli brzdit takzvaně stupňovitě, jo, dle předpisu, to znamená jedete třeba 80, brzdíte na 40, tak byste měli třeba dvakrát zabrzdit, třeba z 80 na 60, ze 60 na 40. Třeba, jo. Není samozřejmě vždycky potřeba to úplně dodržovat, záleží o jaký jde rychlosti, ale hlavně není kam spěchat, můžeme se v klidu koukat, kolej je dlouhá, schovaný jsme dávno, nikomu nepřekážíme. Mi tam někdo psal, že se moc hraju s brzdou, že s tím furt kvedlám. Já si nemyslím, že bych dělal něco špatně. Každý má svůj styl, já do toho nikomu taky nemluvím. A to je tak asi, tak bych to asi okomentoval. Osobák projel. Tak my za to můžeme brát. Měl jsem tady chvilinku pauzu. O, asi 10 minut jsem tady čekal. Přijel ten osobák, volal mi výpravčí z Hostivic i ptal se, jestli mám nějakou zátěž do Hostivic, tak jsem říkal, že ne.
Takže mě možná prožene rovnou až do Střelku, což by bylo fajn. Já vůbec nevím, jak tam, jestli tam po víkendu ještě jezdí nějaký ty osobáky. Asi jezdí, ale málo. 50 a volno, razíme. Tady ten přejezd, co teďka byl hrozně vtipný, jak ten pán na svém pozemku má tu závodu s tím blikačem, ty kráso, to jako sožiduce toho moc hezky vyřešili, by tím pánem tak bych byl úplně hrozně nadšený. Ach jo. A doufám, že nikdo nestojí na přejezdu. Vypadá to, že ne. Tady pak zase samozřejmě už máme klesání 15 promile. Takže tady vždycky v noci, když se jezdí, tak jo. Já jsem si vzpomněl, co jsem předtím neřekl. Já jsem na tohle hrozný, já vím. O té třetí záloze jsem povídal, že od pondělí do pátku se jezdí RG Hostivice, z Hostivice pak jede do Středu, tam se celý den posunuje, vlastně dělá se to letiště a dělá se jedna vlečka, na kterou já dneska nejspíš asi taky pojedu. A pak se normálně zase jede zpátky do Hostivic a zase na noční kolega jede zase tam si to vezme a jede do Libně, do Malešic, zase do Libně a pak zase zpátky a obsluhuje stanici Praha Ruzyň, kam vozíme tady tyhle ty vozy, taky tyhle ty stříbrňáky, ty abilnci a tam to se vozí na Pošťákovi, vlastně vždycky na tom druhém Pošťákovi. Teď nevím, kam to jezdí, jestli to jezdí do Ostravy, ne, do Třebový. Já si teďka nejsem jistý, kam to jezdí ten vůz. No, takže vlastně furt jezdíme takhle, pořád Libeň, Hostivice, Libeň, Hostivice, jsme to tam klepe. Jsme udrželi tu 70 hezky. To je prostě paráda, no. EDBčko, EDBčko, to prostě, to je prostě skvělý. To je prostě skvělý a hotovo. Klesá hezky. Trošku míň. A tady už nám to zase začne valit do kopce. Výborně, očekávají 40, to jsme přesně potřebovali. No. Je to tam, dámy a pánové. Takže valíme hezky rovnou na středu kluky až. Bez zastavení. Teda ale teď se jako hodně přitmělo, no. Holub před náma ulítává. Už začíná být pěkně hnusně teda. A to udělal hezky. Ta se další věc, která je u nákladů lepší, když někde čekáte třeba 20 minut, než pořád a potom jedete v durch, než skákat pořád někde na výstrahu nebo stavět, že? Že samozřejmě, když výpravčí prostě jsou chytrý, nebo je ta práce baví a vědí, jak to udělat, znají ten svůj obvod, tak to vždycky vymyslejí tak nějak hezky, aby se právě s tím nákladem nemuselo furčitě zastavovat. Tak, tady je sice 50, ale jelikož my jedeme do boku, tak nás to moc jakoby nezajímá, že jo, ta 50. Tak, zase se podívej, jako mám hezkou kameru na hlavě, vypadám jak trouba. Doufám, že budu mít na čele, na čele otlačený od toho držáku. To je super. Chutní materiál, burger. Burger, ano. A už přemýšlím, co se dám k obědu. to je důležitá část jako dne, že? To co, pán výpravčí by nám mohl zamávat tady jsou dobrý výpravčí v Hostivicích. Vlastně relativně jakoby všude, že jo? Koukne. Tak jsme ho pozdravili. Co se tady stojí za chaos, tohle z toho. Skanska. Wow, wow! Akorát ty koleje už nejsou co bejvávaly, no. A nebo jsou co bejvávaly, to je taky klidně možný. Ty jsou furt stejně špatný. No, to tam trošku dáme. Už jsem se říkal, že to bude takový tichý, že nebudu moc nic povídat, ale ono koukám, že nebude, spíš, že nebude pomalu co vystřihnout. To bylo no zase moc. Na tu 40. Tu 40 mi tam drž, prosím, ne, dej mi tam ty linkáče, tak,
To mi tam nech připravit. Děkuju. Samozřejmě na posun ten rajčák prostě není jako úplně ideální, ale co se dá dělat? Kontroler u bundle prostě na posun, to je absolutně nenahraditelná věc. Tady furt prostě kvedláte sem tam, snažíte se dostat ten výkon a ten náběh je takový pomalejší, no. Ale což? Je to tam, 40 ohm. To je dobře. Zase nemá cenu to třeba hrát, protože... A i jako to jich parkování mě vždycky dostává. Nechápu, proč tady takhle parkou až čumákem pod tou závoru. Teda jako... No nepřijde úplně v pohodě. Až to tu zase můžeme zhodit. Možná ještě budu muset přibrzdit trošku, no pak zase ještě. Protože jelikož je tady 20, no to už možná nezbrzdí to EDVčko. Se vzduchem, že už se zase blížíme k té pomalé rychlosti, jak jsem říkal. Co když možná by to... 8, 6... 5... 4, 3, no, krása. Dobrý. Můžeme přejet a jelikož tady máme rychlostníček s mašinkou, tak prd a jedem. Veškerý výkon, co máme, nebo aspoň část, ale vem to tam. To je 30 před tím mostem kvůli tady polnímu přejezdu, přes který nikdy v životě nikdo nejel. Prají, že odsaď není na ten přejezd vidět, když z druhé strany je normálně 60. Takže... A ještě ke všemu sem dají rychlostník jako normální a nedají sem rychlostník s tou, že jo, s mašinou, že jako byste mohli jet hned, což už vůbec jako nerozumím prostě. Můžeme podívat. Už jsme za. Že není to jakoby kvůli trati nebo tak, že by tam byla ta 30, že tam je nějaký rozpadlý, je to vyloženě opravdu kvůli tomu přejezdu. Už jenom jak říkám, protože z druhé strany je normálně traťová prostě, no. Samozřejmě ta práce mě neskutečně baví. Není nic lepšího, než když chodíte do práce s úsměvem, s dobrou náladou a hlavně když se do té práce těšíte prostě, no. To já opravdu jsem za to strašně rád. Práci hrozně mám rád a málo kdo tohle může bohužel říct, jako znám spoustu lidí, kteří prostě ta práce jejich nenaplňuje, nebaví, zase je most, no když tady to začne docela klesat dost, tak si tohle slibujeme držet tím EDBčkem, aby nám to neklouzalo teďka, jak jsou pošmíkaný ty koleje už hezky od toho deštičku jemného, tak mohlo by to klouzat. Se šiťák správně už pohasíná, už ví, že jsme v cílové stanici. Nádhera. Wow. Tak, zastavíme nějak cca, aby jsme byli schovaní. Už by mohlo být teda... O, tady je náměstí, takže musíme to popotáhnout trošku dál. Už jsme mohli, ne, bejt, co? Máme 5 vozů. Já se podívám a... Zastavíme.
tak úplně akorát podle mě. Naladíme se tady. Já jsem zase zapomněl, co je tady za simplex. Myslím, že 16. Myslím, že nám to vyšlo úplně krásně. Úplně ideálně. No, podívejte, ještě tam máme dva vozy místo pomalu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 vozů, ty kráso. A tady ještě čekají. 3, 4, to jsou možná dvojáky, to asi potom povezeme zpátky. No tak jo, jsme tady s naším krásným červeným strojem. Je to je nádhera. Já si taky myslím, zamáváme na kameru. Posobák už odjíždí, nebo odjíždí ještě. Tamhle už za náma vedoucí posunu. Tak já jdu vypnout kamery a jdeme pracovat. Ještě potom budeme určitě asi něco natáčet, ale pro tentokrát procetím s vámi loučím. Tak jsem si na vás vzal ještě druhou kameru a ještě se pojďme to úplně do strojovny. Někdo mi z vás psal, že by byli radši, kdyby jsem ty mašiny vysvětloval ještě víc podrobnějc. Že vás to zajímá, jak to funguje a tak. Tak jsem si řekl, že když bude čas, tak můžu ještě zase říct něco navíc. Tak stanoviště jste, myslím, jako pochopili. Rozdíl mezi červeným a modrým katrem, to znamená 755 a 753, je v podstatě jakoby jenom v detailech. Ty ukazatele jsou tady některý jinak, třeba tohle celý je u modrýho tady. Tohle tam není vůbec, to je taková blbůzka, vůbec nevím, proč to sem dávali. Takový mechanický ukazatele tlaku, já nevím, nafty, napětí baterie a tak. Vlastně z toho vůbec nic se jakoby nedozvíte. Ten display jsou od MSB Elektronika a vlastně to jakoby spolupracuje s tím katerpiláckým softwarem, ty mají úplně svůj prostě, ty to dodávají s tím motorem a vlastně se to jenom jakoby ovládá. Tady je teda samozřejmě hlavní jízdní kontrolér, do plusu se přidává poměrný tah pro jízdu a pak je tady druhá poloha. Zase plus minus, to je poloha EDP, klasicky elektronická už tady. Přímočinná brzda, tohle už jsem všechno vysvětloval, ukazoval. Tady pod tím kloboukem. To je důležitý. Tam je schovaný jauzavý stop, protože to je hrozná svině. To je totiž vratný, není to vratný tlačítko, takže když se ho zamáčknete, tak většinu si toho člověka ani nevšimne. A co to udělá, je pěknou sviňárnu. Stopne to spalovací motor, ale nejenom to. Caterpillar už myslel na to, že se může stát, že se například propálí pís. To znamená, že motor by se sám sebe živil vlastním olejem. Tím pádem, když odstřihnete přívod nafty, tak by se nestopnul. Takže tady už na to mysleli a udělali tady k obou turbodmychadlům takovýhle obrovský vzduchový klapky, které jsou na pružině a vlastně pomocí elektromagnetu se odstřelej a uzavře se přívod vzduchu do motoru. Jsou dvě, na každé straně jedna. Máme dokonce k tomu visí ten klíč, kterým by se to mělo natahovat zpátky. Tohle je takový úplně nouzový stop toho motoru, když už by se vážně všechno selhalo, tak ty vzduchové klapky ho 100% udusej. Musí to ještě tady je normální stop a tady je ten úplně total stop. V případě, že by vám to někdo zmáčnul, tak se pak se musí, tam musí se obě ty klapky
mechanicky natáhnout vlastně tady ještě nějaký zajišťovací kolík k tomu, za který se musí zatáhnout. No a co k tomu motoru, no? To už jsem tak nějak říkal předtím, vlastně asi většinou 12-válec, do Včka. Nevím teď přesně, kolik, jaký má objem a tak, jaký je to typ, protože právě to je ten rozdíl mezi červeným a modrým katrem. Modrý katr už má ten motor trošku jiný, mám takový pocit, že o kousek i výkonnější. Furt vyvíjí nový a nový typy, takže to je asi ten nejzásadnější rozdíl, ale vzhledově na něm v podstatě zaseš takových rozdílů není, no. Je to teda systém Common Rail s elektronickým vstřikováním, samozřejmě to už je tady vidět, že každý válec má tady pod tím krytem vlastní elektronický vstřikování. Tady vlastně je Common Rail systém, což znamená, že je tady společná trubka, do které tlačí tlakovou naftu jedno společné čerpadlo a vlastně každý válec si potom z té trubky bere, kolik potřebuje. Takže to má i to elektronické vlastně časování vstřikování, plus by měl ten katr umět i si odpojovat válce, když se nevyužívají, to znamená, že dlouho běžíte na volnou běh, tak on by si měl 6 válců vypnout, běžet jenom na 6, pak si zase těch 6 zapnout a střídat je, aby se tam neusazoval karbon a takový věc. Tady je samozřejmě potom hnací hřídel na pomocný pohony. Tady je potom pod tím je ventilátor k druhému trakčnímu podvozku na trakční motory s elektrickým pohonem. Ta hřídel vlastně vede sem, jak jsem říkal, k pomocným pohonům. Tady pod tím poklopem jsou ventilátory vlastně, jakoby ve střeše zabudovaný. Další rozdíl mezi červeným a modrým katrem je, že tady nejsou zavíratelné žaluzie. Tady jsou furt takhle otevřený, což třeba v zimě a hlavně v listopadu je to pěkně blbý, protože tady máte tři prdele sněhu, anebo se nafouká listí. Tady už jsem zmiňoval lamelový kompresor, už jsem si vzpomněl, jak se to jmenuje, jsou to hydrostatický čerpadla. Ty pohony pomocný tady vyřešili, řekl bych, relativně dobře. Nejsou tady žádný mechanický spojky, nejsou tady u toho žádný elektrický motory. Je to čistě na hydraulice. To znamená, tamhle, tady to bude vidět možná. Tady vlastně je kardan, který vede do jednoho velkého hydrostatu, který je poháněný od motoru, to znamená, ten se točí neustále, pořád. A pak už jsou tam vlastně jenom nějaký EP ventily, který otevírají a uzavírají vlastně průtok toho oleje, buď do hydrostatu ventilátoru, nebo do hydrostatu kompresoru. Tady není žádná třecí spojka, která by se opotřebovávala, žádný elektromotory, kde by se opotřebovávaly uhlíky, žádný zbytečný řemeny. Je to v podstatě relativně systém na věky, když se to tak řekne, při dobrý údržbě. Všechno to běhá ve voleji, to znamená, to opotřebování je vlastně minimální. Dají se regulovat i otáčky v podstatě tím, jak moc propouštíte nebo nepropouštíte vlastně ten olej tím hydrostatem. Relativně jednoduchý, docela účinný systém. Ten kompresor sám o sobě je strašně malinkatej, to vidíte oproti mojí ruce, jak je to velký vlastně. A dává docela velký výkon, takže to je jeho velká výhoda. Nevýhoda je, že je docela složitý, jakákoliv porucha na tomhle kompresoru, prostě kompletně ho vyndat, rozebrat a dodílen. Jsou asi takový lamely prostě, který tlačí ten vzduch, ale zároveň s tím v té nádobě toho kompresoru musí být i olej. To znamená, že právě s tím jsou spojený ty problémy, že u toho musí být různý odstraňovače a vysoušiče. V tom kompresoru se míchá vzduch s olejem a pak se z toho ten olej zase musí zpátky dostat. To myslím, že dělá tady ta věc nad tím, nejsem si tím teďka úplně jistý. Tady zatím by měl být normálně vzduchový filtr, mám takový pocit. A tady je vlastně nádoba na ten hydrostatický olej, plus tamhle je i teploměr. No to by bylo asi všechno, to je takový asi nejsložitější na těch brilovcích, jsou ty pomocné pohony. Tady už jsem říkal, je chladič, teď nevím, jedno je chladič vzduchu, kompresoru a druhý je chladič oleje, toho hydrostatického. Tady to vypadá, že je... Tohle vypadá, že bude ten vzduchovej asi. Ne, když... Teď si nejsem úplně jistý, já si spíš myslím, že tohle je chladič toho oleje a tamhle ten, že chladí ten vzduch. To bych teďka kecal. Tolko k pomocným pohonům, to je u modrých caterpillarů
modrých katrů brilovců stejný. Vlastně, když si takhle všimnete, tak ten prostor využili docela dobře, když si vemete, jak obrovský, jestli jste někdy byli ve strojovně brilovce, nebo jste to aspoň viděli někde na fotce, na videu. Jo, tady jsou ještě, to jsou ty sušičky toho vzduchu, mám takový pocit, nebo čističky, něco takového. Předtím jsem ještě zapomněl říct tady, samozřejmě ještě zkontrolovat vždycky hladinu chladící kapaliny, je tam normálně Fridex, jako máte v autě, to znamená, těmhle mašinám už nevadí stát někde v zimě v mrazu. Dokonce to má elektronické hlídání všeho možného, jak teploty té kapaliny, tak objemu. To znamená, kdyby vám klesnul chladící kapalina, kdyby klesnula hladina oleje, když prostě tady u toho motoru se cokoliv stane, tak ten počítač už vám to napíše. Je to úplně skvělý, takže teoreticky tady už se toho fakt moc kontrolovat nemusí, jenom takhle zase pohledem na ten motor, jestli někde něco neteče, nehejbe se, neupadává, šroub nějaký povolený a td. Z druhé strany úplně stejný, akorát tady navíc jsou ty startery, dva jsou, že vždycky se startuje na oba dva najednou, ale v případě, že jeden odejde, tak se dá udělat, že se nastartuje i na jeden. Což je zase fajn, že tohle je tady zdvojený. No a poslední věc tady, co se týká vlastně teda trakce, tak je tady generátor, který je relativně malinkatej zase, když to porovnáme. V podstatě je skoro stejně velký jako u Bangle a dává dvakrát takovej výkon. Je to střídavej, je to alternátor, pak je tady vlastně ještě trakční usměrňovač. A říkám, jedno tohle je budič a druhý je pohánění pomocných pohonů vlastně. A to jsou tady tyhle ty dvě ještě. A to už jsou asi dynamo možná, myslím normální navíc. Jeden z nich je prostě budič a druhej pohání pomocný pohony. Jo, tady to je klimatizace ještě na to připojená. To už jsem vysvětoval, tady je hromada vzduchu. Když si vezmete, co má Bangle, co má dřevěnka prostě, jo, tak tady máte 400 000 kohoutů a všech možných věcí. To je pískování, houkačky, brzdič, rozvaděč, všechno je tady na tom obrovském vzduchovém panu. No, já myslím, že to je asi tak všechno. Nevím, co by vás ještě o té mašině mohlo zajímat. Tady potom samozřejmě ještě, když si otevřeme. Jo, tady jsou nějaký pojistky, tohle budou asi nabíjecí diody nebo něco takového, stykače všeho možného. To ani přesně nevím, to bude možná, ještě to pneumatický, že byly šunty nebo něco takového. Nevím, teď přesně bych vám kecal, já už jsem na té mašině strašně dlouho. A relativně prostě si drží tu pověst, že jsou to spolehlivý lokomotivy, takže málo kdy tady člověk řeší něco. Tady pak jsou už, tam jsou stykače, všechny možný a takový věci trakční, já myslím, že to EDBčka. No a co se týče jakoby celkově fungování té lokomotivy, tak prostě motor je samostatná část a elektronika je samostatná část. Jak jsem říkal, motor je dodávaný s katrpiláckým softwarem, s katrpiláckým počítačem, ten si řeší svoje věci a potom tady vlastně pomocí MSV elektroniky mu dáváte příkazy, dávají se příkazy té elektronice, to znamená, já když si tady zadám nějaký poměrný tah prostě, teďka se to nezadá, že mám vypnutý řízení, on řekne Caterpillaru, hele, zvyš mi otáčky, základní volnoběžný jsou 600 otáček za minutu, takže Caterpillar zvýší otáčky a počítač následně potom vybudí z generátoru přes ten budič nějaký napětí a to přes linkový stykače pošle do trakčních motorů. Dál už je to stejný jako u klasického brailovce, u Bangle, prostě nic složitýho. Normálně je tady takový směrový válec, mechanický, pneumaticky ovládaný, takže ten mění směr otáčení trakčáku. A ještě tam byl jeden zajímavý dotaz, co jsem si teďka tak vzpomněl vlastně. Někdo z vás se mě ptal, jak je možný, že když jsem dal kontroler na 133.0, jak je možný, že to furt jede ten vlak. Prosím tě, tohle to funguje úplně stejně jako u auta, nebo pokud seš ještě mladší a neřídíš auto, nebo nevíš, jak takovýhle věci fungují. Tady to funguje následovně. Ty když jdeš do trakce, to znamená potřebuješ táhnout, dáváš nějaký napětí, proud do trakčních motorů.
ale ty trakční motory jsou přes převodovku neustále pevně spojený s nápravou. To znamená, otáčí se náprava, otáčí se i trakční motor. A ve chvíli, kdy dáš poměrný tah, výkon, cokoliv, kontroler dáš do nuly, to znamená, přestane týct napětí proud do trakčních motorů. Oni se ale pořád otáčejí, že jo? Ty sice mu odřízneš napájení, ale pořád tou jízdou ty trakční motory se točejí normálně od nápravy, takže tomu nic nebrání. A až potom, když chceš snížit zase rychlost nebo poměrný tah, tak zase musíš začít brzdit nebo použít EDB. EDB funguje úplně stejně, akorát prostě obráceně. To znamená, trakční motory se přepolujou a začne se vlastně budit z nich proud o opačné polaritě a ten se potom pálí, mění na teplo v odporníkách EDBčka. Nic složitýho, je to jako auta, když pustíš plyn a sešlápneš spojku, zařadíš neutrál, kola se ti furt točí, auto pořád pojede dál, motor budeš mít pořád nastartovaný, jsou to v tu chvíli odpojený v podstatě nezávislý věci. Tady je jediný velký rozdíl v tom u diesel elektrických lokomotiv, které jsou u nás v Česku nejčastější. Takže ten náš diesel elektrický přenos výkonu funguje na tom principu, že dieselový motor, dieselový agregát otáčí, je pevně spojený s tím alternátorem a ten počítač už pak dělá to, že zvyšuje otáčky dieselového motoru, ten, který neustále otáčí s trakčním generátorem, začne přes budič, který začne budit vlastně ten generátor, tak začne vyvíjet, začne vyrábět napětí a to se potom přes ty linkový stykače, takže přes kabely se do něj pustí napětí. No a to je všechno. Pak už se jenom zvyšují otáčky motoru, čímž se zvyšuje napětí a zvyšuje se tím tažná síla. Pořád do kolečka. No, já bych řekl, že to není tak složitý. Doufám, že vám to takhle stačilo. Doufám, že vám to takhle stačilo i z mašiny. Já potom, když tak dám ještě zase nějaký prostředí z jízdy třeba a td. Jo, dneska máme vyloženě aprílový počasí. Chvilku prší, pak zase ne, pak zase prší, pak je zima, pak svítí sluníčko a teďka, aby to nebylo málo, tak svítí sluníčko a do toho ještě prší samozřejmě. Takže ve středu klukách práce hotová. Posun a všechno jsme zmákli a já už mažu zpátky do Libně. Už jedu jenom solo. Vozy jsme nechali tam, ty jsou na vlečku. Takže se vracím samostatně. Tady máme zase ten přes který nikdo nejezdí. A z druhé strany je přes něj ta třicítka. Ale teď je to fakt pěkný, teďka je jako... Takhle kdyby byl celý den. Ale ta zamračená obloha je zajímavá k tomu, no. Tak co, budou nás brát do hosti víc, nebo ne? By mě zajímalo. Já jsem koukal, že tam ty záběry... tady to vždycky takhle hezky kope. Je tam ty záběry jsou sice celkem dobrý, ale koukal jsem, že někdy mám tu kameru na šikmo a... pak zase, že tam toho není taky moc vidět, tak to teda nevím, no. Uvidíme, jak to všechno dopadne. Ještě to setřem. Tak to máme čistionky. A je tady bude nějaký bordel padat. Jasně. Vím o tobě, neboj. Tak, všichni stojí, tak to má vypadat. Auta, všude samý auta. A očekávají 40 dály. To je dobrá zpráva. Tak se mi to líbí. Je důvod, proč jsou tady elektrický vrtiče, jsem to asi neřekl. Tak je ten, že samozřejmě tyhle mašiny umějí násobní řízení a oni chtěli, aby prostě se přenášela ta přímočinná brzda i na tu druhou lokomotivu. Samozřejmě, že by to určitě šlo udělat i líp, ale hold zvolili tenhle systém, že sem dali ty přímočinky. Jo. Oni nejsou tak špatný. Z začátku to bylo trošku horší, protože tam měli nějaký ty špatný dízy a to jste dali na milisekundu, prostě jste to dali do brzdy a okamžitě
okamžitě to tam naběhli prostě půl baru a mašina už pomalu jela smykem, jako. Takže to nebylo ideální. Teďka už je to docela vychytaný, že to jde. Na tom druhém katrovi, na té dvojce, tam to bylo taky o trošku horší. Ale ten už dlouhodobě stojí odstavený, protože mává i motor, chudák. Takže bohužel na tom už si asi nezajezdí. No, oni přemýšleli, že z něj udělali toho modrýho, a pak zase zjistili, že jsou tam nějaký problémy s drážním úřadem a s těma zkouškama, a zase by to byla jiná řada lokomotivy, no prostě, ach jo. Je to složitý, všechno závisí na blbým papírování, byrokracie dneska řídí svět, opravdu, to je pravda. Tak, zahoukáme nějakým dětem. 40 a volno! A mažem na Zličín a dále do Prahy. A to se to vždycky jede hezky, když je to solo. No jo. Tak přeskáčeme výhybky. A jedem dál. Pak ze Zličína 65. No, to je opravdu... Když člověk se může rozjet, že jo, z kopce, tak ne. Oni nám tady se Šiťákem o 5 km nižší rychlost, než je traťová. Já prostě nechápu, v čem je ten systém, jako jestli to je rezerva vůči brždění, protože to je nákladní vlak, nebo opravdu tomu nerozumím. Přitom ta rychlost se vždycky udržuje mnohem hůř, stejně když člověk s těžkým nákladem chce udržovat 70 km rychlost, tak stejně jede přibližně těch 65, že jo. Má to furt do kopce, to začne svažovat až tamhle. Takže jakoby těch 5 km v tom Cešiťáku zase nemá až takový význam, bych řekl. No. Ale co se dá dělat? No, od tomu tak je. Stále stoupání. Se divím. Tady už to ustane. Zvláštní, to by člověk možná i neřekl, ale někdy prostě čím těžší vlak, tak tím líp se udržuje nějaká rychlost s ním, jo. Když jedete třeba takhle solo, tak furt prostě přidáváte, brzdíte, a když máte těžší vlak, tak většinou se to udržuje líp. Tak, zamáváme dětskám, a tady už se nám to začne svažovat pořádně. 15 promile klesání, no. Podívejte, máme tam 53, už 54 a jak rychle tam těch 65 bude. No, už konečně, že by přestalo pršet. No, tak krásně. Vyčištěný okna aspoň máme. Nemusím tam líst. Už jsem tady vyčistil stanoviště. Tak okna už máme taky umytý. Hezky dupající, kola přes kolový styky, taková romantická klasika, hlavně pro nás nádražáky teda samozřejmě. Pro normální lidi asi ne, ty chtějí pohodlnou jízdu ideálně v klimatizovaném voze. Klimatizovaném voze s připojením na Wi-Fi, že? To je dneska takový standard už, jo. Lidi už si neužívají romantiku na železnici, lidi jedou vlakem, aby si tam otevřeli notebook a pracovali. I to vůbec nedává žádný smysl, vlaky měly být přece vždycky, to byly výletní záležitost. Chápu, když s tím každý den někdo jezdí do práce, ale do počítače stejně sedí jak v práci, tak potom po ní sedí doma třeba. Tak aspoň je pravda, že samozřejmě dráhy už to taky moc nepodporujou. Vozy s otevíratelnýma okýnkama pomalinku mizej, bohužel. No jo, no, to se vždycky pozná, když jedu nádražáci nebo fanoušci do železnice vlakem.
Normální lidi sedí ve velkou prostoru v klimatizací a zásuvkama a nádražáci jdou do posledního vozu nejvíc rozpadlýho Bčka, nejlépe ještě zelenýho s otevíratýma okýnkama, že jo? A ještě hezky v tý červený. Žádná koženka. Když vlastně, počkat, to byly koženkový vlastně. To není pro nás. A na tom Simplexu právě jsou slyšet dopravny až za hory, za hory, za hory, za doly. Praha studůlky. Tak, vyzkoušíme zastavovací režim, ale uvidíte, že to není nic moc. Jednak bylo to zadávání je hrozně pomalý, o to jde, že prostě to zpoždění je docela velký. Takže tady ta přímočinka to je okamžitý, že jo, prostě dáte si Bčko brzdící a okamžitě naběhne vzduch do brzdových válců, tady to prostě trvá dlouho, no. Samozřejmě, když jedu solo, tak to jo. A teď už se vykrátil odporník, nebo ještě ne. Ale si to zkusíme, jo, dám tam víc ještě. Takhle třeba 40. Teďka někdy tam naběhne vzduch a bude to prda jako svině. Ona je dobrý, 3, 2, no ale to. A vidíte, jak dlouho to trvá, jo? Když se tím chceš brzdit na přímočinku, tak to je prostě okamžitý. Ale nefunguje to tak strašně zase, no jo? Při té 3 km rychlosti, nebo kdy to bylo při 2 km rychlosti, to tam hodil ten vzduch. Co si pak uvědomil, že jsem to asi vysvětlil špatně, že ve spádovém a zastavovacím není rozdíl v tom, jestli tam se vykracuje nebo nevykracuje ten odporník, to se omlouvám. Co si pak uvědomil, co jsem to řekl za blbost. On se vykracuje v obou těch pozicích se vykracuje ten odporník vlastně na to prudší brzdění. Rozdíl je v tom, že ten čas je omezený, jo, v tom spádovém tam má omezený nějakých několik pár vteřin, jenom snad tam může být to vykrácení. Když to v tom zastavovacím se počítá, že s tím zastavíte samozřejmě a budete stát. No, kdy můžeme počkat tady, ono už je to jedno, nemůžu povytahovat k návěstidlu. By už bylo pro dnešek asi dost, zkusíme ještě poslední pohled dneska. Ještě jinak zase dát tu kameru. Projel osoba a můžeme jet 60 a volno. Tak za to vezmeme a tím tady nepřekážíme. Už mě bolí hlava z toho opru. A já koukal jsem, že furt to nedokážu dát pořádně rovně. Už mě pěkně štve, že jestli to bude nějaký celý nepřibol to video, tak nevím, co s tím budu dělat. Protože já sám bych se na to nechtěl koukat, když to bude úplně nějaký křivý, ale to uvidíme, no, snad se to nějak povede. Doufám, že se ta kamera tady udrží. No, když spadne, tak holt spadne, no, co se dá dělat. Je to tam, co mi tam praská. Jo, tamhle, Plensku. No, ta VZ-ka. Neboj, už tě obsluhu. Že tady samozřejmě se VZ-ka obsluhuje, i když šáhnu na brzdič, zapískám, cokoliv udělám s kontrolérem, takže proto na to furt zapomínám. Že vlastně taky s ním musím to manipulovat, jo. Sice teďka asi nebude vidět zase moc ven na trať, jak tak koukám, ale zase bude vidět trochu na mě taky. No, nemusíte tak trát zase, já vás nepřejedu. Pokud se budete stát v koleji, teda to bude. Brzdí jako prasa na ten první stupeň takhle. Nádhera.
Při přecházení mezi stanovištěma je tady velice jednoduchý. Musíme si dát ty věci do závěru, zabrzdíme si lokomotivu hlavním potrubím, protože potřebujeme mít tu elektrickou samozřejmě odbrzděnou a jednoduše vypneme řízení a můžeme jít. Řízení zase. Zabrzdíme, odbrzdíme. A směr. A ještě si pustíme sílačku akorát. And that's all. Tam bílá. Takže byli jsme domluveni s vedoucím směny, že tady můžu najet na vozy a kdyby tam byla zarážka, že si budu tak hoden, že si ji sundám, tak to tady provedem, protože to by bylo nemilé samozřejmě. Zpátky už ji tam dávat nebudeme, protože tam bude naše lokomotiva, že jo, takže není potřeba. A tohle už bude pro dnešní video všechno. Jak si můžete všimnout, i tak už je video dost dlouhý, což jsem já sám osobně zase nečekal. Ale měl jsem hromadu záběrů, jsou to hodiny a hodiny, které jsem stříhal několik dní. A došla mi zase samozřejmě baterka v jedné kameře, pak mi došla baterka i v druhé kameře, ještě jsem se snažil průběžně nabíjet. Přece jenom byla to dlouhá směna a udržet obě kamery v chodu je jaksi trošku nereálný, ještě když do toho musím pracovat. Doufám, že se vám to všem moc líbilo. Stejně jako předchozí díl se 130. Ještě jsem sem dal dalších pár komponentů navíc na vaše požadavky, stížnosti a tipy, jako například přední kameru, kterou jsem občas prostřihával do videa, a taky bližší popis jak technický, tak celkovýho fungování lokomotivy. Takže jo, já se s vámi těším na další videa, užívejte zbytek prázdnin a mějte se. Čau čau!